Drake Peterson. Poslední dva valíčky. Sami Niku. Retro Rookie. Jakub Zbořil po třetí. Do NHL opravdu proboří. Derek Stepan Rainbow a to je všechno. Tak, musím říct, že takhle si já nějak osobně představuju case. Když se podíváte na podpisy, tak Fogel, Suomela a teďkon Gillies, 50-kovej, Dermo, tohle je 50-kovej, 25-kovej Suomela, 15-kovej Eitzel, Cirelli, Noakiusen. Takhle si nějak představuju, že budou vypadat podpisy. Samozřejmě mohli jsme tam mít nějakou legendu, bylo by to asi fajn, ale nebudem si nic nalhávat. Takhle to prostě dneska chodí. Teď jsou limitované karty. Tam jsme měli obrovský štěstí. Měli jsme teda, co mě zaráží, je, že jsme měli hodně těch nízko limitovaných, protože my jsme to vůbec takhle neměli. Když to vemu, tohle jsou nováčci na lepších kartách, na marky Rookie. Tak když tady vidíte, tak tady jsou Orange Checkers, desítkovej Bergstrem, Red Prism několikrát, Seismic Gold, Arctic Freeze, ještě Seismic Gold, Rainbow, Red Prism. To my jsme vůbec, to vůbec. V tom druhém caseu to je fakt, když jsme otvírali úplně nějaký blaster proti tomu. Tady jsou klasický nováčci, tak těch je samozřejmě mraky. To jsou, tady je půlka, tady je půlka, tady je druhá. Asi nemám cenu ukázat. Co je tam super, dvakrát Elias Pettersson, třikrát Carter Hart, to si takhle pamatuju v rychlosti. Tady inzerty, nedokážu říct, jestli jich bylo víc nebo méně, než jsme měli my, ale přijde mi, že jich je trošičku víc. Jsou to nádherné karty, jak Future is Now, In Action, tak Net Magnet, to jsou nádherné karty. Tady jsou Violet Pixels, měli jsme tam hodně štěstí na dobrý jména. Jo, ještě jsem tady ale zapomněl třikrát Arctic Freeze, takže těch je přece jenom víc. Bo Horvát, Niko Hischier, Bobby Ryan ještě, to je ještě tady k těm kartám. Několik karet bylo retro. Tady jsou retro Rookie. Tam potěšil určitě Dalin a Elias Pettersson. Tady ještě potom jsou retro Rainbow. Tady jsou klasický Rainbow. No musím říct, že tady si dokážu... My jsme totiž vybali ten náš case a vlastně nebylo vůbec jasný z toho, co je case. Tady máme desítkovýho Henrika Borgstrema, to si představuju jako jeden z case hitů, ale těch podpisovek zajímavějších tam bylo taky dost. 50-kovej, 25-kovej, 15-kovej a 50-kovej, to je taky pecka. Takže to si myslím, že se povedlo na výbornou. No, samozřejmě tady můžou být nějaký lidi nespokojený, protože třeba jich tým tam zrovna moc karet neměl, to se samozřejmě nevyloučit nikdy nedá. Ale z hlediska toho, jak když rozbalujeme case, tak prostě takhle má vypadat case. Tohle byla opravdu zábava otvíra a doufám, že jste si to užili a doufám, že tam bylo dost lidí i spokojených. Díky za pozornost.